Krásný den investoři. Od mikrofonu vás zabulil zdraví Krištof. Existuje mnoho důvodů, proč aktuálně přehodnotit spoustu pozic ve vašem portfoliu. Jednou z nich je definitivně podezřelý růst trhu, který jsme zaznamenali v posledních několika měsících. Druhým by mohl u některých akcí být například boom AI sektoru, jež vystřelil valuace určitých společností prakticky až na měsíc. Jako první věnujeme pozornost společnosti Zoom Video, která sehrála klíčovou roli v pandemii vyvolaném přechodu na práci na dálku. V současné době společnost Zoom prochází obdobím stabilizace po divoké jízdě pandemii, kde její akcie prudce vzrostly a poté klesly, když se svět začal vracet do normálu. Přestože příjmy společnosti Zoom v posledních pěti čtvrtletích klesaly, předpokládá se, že v druhém čtvrtletí dosáhnou 480 milionů dolarů a tuto úroveň si udrží po celý fiskální rok. Mnozí pozorovatelé trhu si to vykládají jako známku potenciální odolnosti a stability společnosti Zoom. Jak je vidět na grafu, v roce 2020 dosáhly akcie svých vrcholů, ale letošní rok jsou již více než 40% v mínusu. Pokud se chcete podívat na další informace o této společnosti třeba na PI /E Ratio, zjistíte vlevo dole u nás na Bulliosu, že poměr PE, který má společnost Zoom, je téměř 3,5 tisíce, což je opravdu neskutečná hodnota, jelikož nějaké ostatní společnosti mají tuto hodnotu třeba kolem 20. Společnost Salesforce neboli CRM. Je klíčový hráč v oblasti řízení vztahů se zákazníky a je na našem seznamu hned na druhém místě. Její vliv na softwarovém trhu je bezkonkurenční, neboť ovládá přibližně 30 tohoto trhu. Tento náskok značně převyšuje společný záběr dalších deseti nejbližších konkurentů, což podtrhuje její dominanci. Tato dominance však zřejmě vedla k inflaci cen akcí Salesforce, takže jsou výrazně předražené poměr ceny a zisku společnosti činí ohromující 600 násobek, což ji řadí do nejvyššího percentilu jejich kolegů v softwarovém odvětví, pokud jde o nadhodnocení. Toto číslo je těžko ospravedlnitelné podle jakýchkoliv měřítek, takže je dlouhodobě neudržitelné. I když si společnost Salesforce stále drží v pětiletém měřítku téměř 50% zhodnocení, letošní rok Přinesl pouze 13,37 v růstu. Posledních šest měsíců se akci dařilo mnohem více, ale za poslední týden je o více než 3 dole. Je to dáno tím, že celý trh klesá, ale jelikož, jak zjistíme tady níže, pí poměr je téměř 600, tak je na této akci další propad asi nevyhnutelný. Další v pořadí je společnost Barrick Gold, dominantní společnost v odvětví těžby zlata. Její cesta k tomu, aby byla považována za nadhodnocenou, je ale novější. Před rokem 2023 se společnost Berry Gold těšila spíše přízemnímu ocenění s poměrem ceny k zisku, který byl většinou nevýrazný. S příchodem roku 2023 však ocenění firmy pruce vzrostlo. Poměr ceny k zisku se vyšplhal na téměř 300 násobek poté, co se několik let pohyboval pouze v řádu desítek. Tento dramatický nárůst byl zřejmě vyvolán výrazným propadem zisku společnosti Barry Gold, kdy se zisk na akci v prvním čtvrtletí propadl na 7 setin dolarů, což je v ostrém kontrastu se čtvrtdolarem vykázaným ve stejném období loňského roku. Jako jediná společnost na našem dnešním seznamu je období pěti let výrazně dole. Hned na začátku roku 2019 ztratila společnost. Velkou část své hodnoty a za posledních pět let je více než 76,5 v mínusu. Letos je malá 2 v plusu, ale za posledních šest měsíců již ztratila téměř 11 A tento propad se jí nedaří zastavit. Jelikož je to další firma s obrovským P ratio, které dosahuje 274, je to společnost, na které další propady nebudou jistě výjimkou i když jde o těžaře zlata a zlato si stále drží svou hodnotu kolem svých maxim